Dobrý den, moje jméno je Honza Fiala, ve společnosti AV Media mám na starosti servisní oddělení a dneska si budeme povídat o tom, jak využívat sadu pro hybridní vzdělávání. Scénáře použití jsou v zásadě dva. Ten první scénář, který si dneska představovat nebudeme, je scénář, kdy vyučující sedí doma, používá svůj notebook a sluchátka. My si budeme povídat o scénáři, který je založený na vzdělávání nebo vyučování z učebny, kdy vyučující používá sadu, která je určená pro tenhle ten způsob výuky. V té sadě se prakticky vždycky bude vyskytovat notebook, dokovací stanice, která vypadá takhle, teda v tomhle případě vypadá takhle, zvuková karta, klopový mikrofon, nebo sada klopového mikrofonu a potom nějaká sada náhledových kamer. Jednou z těch kamer může být kamera Logitech, druhá kamera může být otočná kamera PTZ a dokumentová kamera od firmy Smart. Teď vám kolega předvede, jakým způsobem se provede propojení hardwareu. Tak, nejprve si vezmeme USB dokovací stanici. Do dokovací stanice zapojíme USB zvukovou kartu do USB portu a do správného portu v USB kartě zapojíme klopový mikrofon. Je důležité zapojit do správné dírky. Tak, dokovací stanici si zapojíme do elektřiny. Trafo je přibaleno vždy v balení. Tak dále si do dokovací stanice připojíme kameru, pokud ji máte v balení. Opět do USB portu volného. Tak a v případě, že jste zakoupili ještě vizualizér, tak do dokovací stanice zapojíme vizualizér pomocí USB kabelu, který je přiložený v krabici. Vizualizér také připojíme do elektrické energie. Dále je nutné nezapomenout na to zapojit interaktivní tabuli. Obrazový kabel do HDMIčka, případně kdybyste neměli HDMI kabel, je nutné použít HDMI redukci na VGA kabel. Dále je nutné z interaktivní kabule zapojit interaktivitu pomocí USBčka opět do volného USB portu. Případně pokud používáte reproduktory, které mají 3,5 jack, je nutné zapojit opět do zvukové karty, do USB zvukové karty. Tak nyní si probereme základní nastavení kamer a zvuku v Microsoft Teams. V aktivním hovoru zmáčknete 3 tečky a nastavení zařízení. Zde si nastavíte, odkud vám půjde zvuk z počítače, mikrofonu a zároveň i kameru. Tak, pokud máte zapnutou USB zvukovou kartu, tak je to tady ta Soundblaster Live, nebo Soundblaster Play. Případně pokud mikrofon můžete zvolit buď klopový mikrofon, který je zapojený do zvukové karty Soundblaster Play, případně ho vzít přímo z vizualizéru nebo z přídavné Logitech webkamery. Zde si nastavíte výstupní kameru. Nyní mám zapnutou kameru Logitech, nebo si mohu vybrat záběr z vizualizéru, anebo z integrované kamery, která je umístěná na notebooku. Zároveň můžeme přepínat rychle kamery zde, kde se rolují kamery zas tak, jak jsou v tom meníčku.
Tak nyní se podíváme na nastavení v Google Meet. V aktivním hovoru opět stiskneme tři tečky, které jsou nyní umístěno vpravo dole, a dáme nastavení. Google Meet je trošku jednodušší a přehlednější, takže v oblasti zvuk si vybereme mikrofon, který chceme používat. Případně, že chcete používat klopový mikrofon od Rode, tak opět zvolíme Soundblaster Play. Případně, pokud chcete použít mikrofon z webkamery, tak použijte tuto možnost. Zde se nastavují mikrofony. Zde se nastavují reproduktory. Pokud máte zapojené reproduktory z interaktivní tabule Smart do zvukové karty Soundblaster, prosím vyberte možnost Soundblaster Play. Pokud máte zapojené reproduktory pomocí USB kabelu, bude nutné vybrat USB audio, které zde nyní není zobrazeno, ale pokud máte reproduktory správně zapojené do počítače, tak se zde tam tato možnost objeví. V položce video je možné si vybrat aktivní kameru. Nyní mám zvolenou Logitech webkameru, ale mohu si jednoduše přepnout mezi integrovanou kamerou anebo vizualizérem.